Jo, tak děkuji moc za pozvání a hezké dopoledne všem. Moje jméno je Radek Kubala, jsem z organizace Reset. My se věnujeme primárně, jak už tady padlo, nebo my máme v tom týmu, ve kterém já funguji, tak se věnujeme biznesu Daniela Křetínského a jeho firmě EPH. My ho řešíme primárně z nějakého jakoby klimatického hlediska, co se týče emisí a tak dále, protože to je jedna z největších firm, ale o tom tady jedna z největších fosilních firm v rámci celé Evropy, ale o tom tady dneska mluvit nebudu. Budu naopak, jsem se vlastně z těch našich analýz a z toho, jak se vlastně dlouhodobě věnujeme tady tomu tématu, tak nám vychází, že se to dá označit vlastně ten jeho biznis za příklad nějakého jako klientelismu. Já jsem z toho vytáhl ty příklady, které bych chtěl tady vlastně dneska prezentovat. Krátce, pro ty, kdo nevíte, kdo je Daniel Křetínský, tak kromě toho, že je to ten pán na obrázku, tak je to v současnosti už druhý nejbohatší Čech. Ten důvod, proč se stal druhým nejbohatším Čechem a jeho firma EPH je největší českou firmou, tak se stal v posledních 2 letech a my tady už padlo několikrát, jsme se bavili o té kumulaci vlastně majetku nebo kumulaci financí u části lidí a v té energetice v posledních 2 letech to bylo vidět úplně jako nejvíc. Ty energetické firmy zaznám v posledních 2 letech z důvodu energetické krize, protože jsme všichni platili vysoké ceny energií a tak dále, tak zaznamenali vlastně rekordní zisky a to umožnilo vlastně příklad toho Daniela Křetínského, který poskočil myslím z nějakého 10. na 2. místo, to bylo vlastně vidět nejvíc. Druhým takovým skokanem byl Pavel Tykač, taky podnikatel v energetice, který skočil na 5. místo, vlastně, myslím, že na 5. Kromě toho vlastně Daniel Křetínský je majitelem EPH, což je jedna z těch největších energetických firm v Evropě. Málo lidí to ví, ale jsou zároveň jedni ze 3 největších znečišťovatelů v celé Evropě. Taky patří mezi majitele 1/3 tuzemského mediálního trhu skrze vlastně vydavatelství Czech News Center, plus je vlastníkem dalších zahraničních médií. Zároveň dělá i do odpadů a do fotbalu. A co vlastně v každé té části toho jeho biznisu, já se pokusím popsat, kde my vidíme vlastně ten klientelismus nebo tu oligarchizaci, která vlastně jakoby nějakým způsobem poškozuje tu demokracii, tak jak ji vnímáme. Tam ještě taková poznámka, že vlastně Daniel Křetínský od začátku působil ve strukturách JNT, což vlastně o JNT by se dalo udělat speciální prezentace, ale vlastně pro ten kontext je to důležité, že to nějaké jako prostředí, ze kterého on vlastně vychází. Tak pojďme teď na ty příklady. V zásadě k tomu, aby jsme vlastně jako pochopili ty příklady těch klientelistických vazeb, tak je třeba jít hodně do minulosti a vlastně do úplného začátku, kdy EPH se vlastně jako stává nějakou jako významnou firmou. Úplný počátek jde vidět v roce 2009, kdy tehdy EPH ještě fungovalo v rámci JNT a podařilo se jim v podstatě jako neznámé energetické firmě něco v zásadě do určité míry neuvěřitelného, a to udělat dohodu s firmou ČES, díky kterému se EPH dostalo k nákupu německých uhelných dolů a elektráren Mibragu, a taky k nákupu elektrárny Opatovice. Na celém tom dílu vlastně ČES podle tehdejších analýz prodělalo nějakých 76 milionů eur, což jako není zrovna péče řádného hospodáře. Ale vlastně jako EPH se díky tomu dostalo do té energetiky. A teď otázka, proč to tak je? Nebo co se tehdy stalo? Vlastně tam je důležitý ten aspekt, který už směřuje k tomu klientelismu, že tehdy byl premiérem Mirek Topolánek z ODS, který potom, co skončil vlastně v politice, tak od té doby pravidelně, tak od té doby vlastně pracuje ve firmách Daniela Křetínského. Na různých pozicích, v současnosti dělá manažera v Ustreamu, v jedné z jeho firem, byl taky byl v dozorčí radě elektrárny Opatovice, ale vlastně jakoby od té doby se kontinuálně pohybuje. Tady už padlo to slovo revolving door, vlastně tady to jako přecházení mezi veřejným a soukromým sektorem, a zrovna v případě toho Mirka Topolánka, tady to je jako viditelné, on prostě jako ve chvíli, kdy skončil, a je tam jako, je to celé takové podivné, no. Další vlastně jako příklad, kde my jako vidíme z té jako historie toho vzestupu EPH, a to je klíčový rok 2013, to už se netýká České republiky, ale týká se to Slovenska, kdy tehdy podobně podivnou dohodou se dostalo k zisku firmy Ustream, která vlastně
Tehdy jim se podařilo zprivatizovat nebo polovinu 49% akcí firmy slovenského plynárenského priemyslu. Nicméně ta dohoda vlastně s tou vládou byla slovenskou tehdejší, kdy vládl Smer, tak byla taková, že finanční a manažerskou kontrolu že EPH získá finanční a manažerskou kontrolu nad částí té firmy, která vydělává, což byl transport plynu z Ruska, a Slovensku zůstala ta část, která jakoby v té době výrazně prodělávala, což zase je taková, jako není to úplně péče řádného hospodáře v příkladu státu, ale vlastně od té doby, a ten důvod, proč dneska EPH je jednou z těch největších firm, je přesně tohle. Oni jakoby od roku 2013 pravidelně vydělávali obrovské peníze vlastně na tom, že spravovali transport ruského plynu, ty trubky, které vedou přes Ukrajinu a tak dále, tak všechny vlastně veškeré zisky šly do toho. Celý ten jakoby nějakou další expanzi už pak platil z toho, ale vlastně začátek je tady v té nějaké jakoby zvláštní dohodě. Druhý příklad, který my vidíme, tak jsou nějaké jakoby vazby EPH na... Jo, já jsem taky zapomínám přepínat. Tak jsou nějaké jakoby vazby na Rusko, které jakoby začaly v tom roce 2013, kdy přicházely ty velké gigantické zisky z transportu ruského plynu. Zároveň teďka nedávno, myslím, že to je tak měsíc a půl zpátky, tak společnými silami investigativní tým deníku Referendum a slovenského investigativního centra Jana Kuciaka tak vlastně odhalili, že v roce 2016 se konala schůzka, kde Křetínský osobně byl s vedením Gazpromu, což už bylo jakoby dva roky po okupaci Krymu. Ono by to jako asi nebylo tak peprné, kdyby vlastně na to nepřišli skrze uniklé e-maily od Putinového blízkého politika Alexandra Babakova, ze kterých vyplynulo, že vlastně on tu schůzku organizoval. Alexandr Babakov v té době už byl na sankčním seznamu Evropské unie a zároveň on je jako blízký politik Putinovi, který zodpovídá v té ruské vládě za vztah s ruskými komunitami v Evropě. Takže to jsou takové jako další kauzy, které jsou s tím spojené. Stejně tak ukrajinské úřady označily křetínskou firmu Metro Cash & Carry za sponzora ruské invaze, to bylo myslím dva roky zpátky. Zároveň tam přímo zmiňovali i ten EUStream, jako firmu, která v tom vyjádření. A vlastně jakoby ta linka tam platí dodnes, že vlastně ten Gazprom, přestože toho jako plynu už tolik neplyne přes ty trubky, tak vlastně jako to množství peněz, které oni platí, tak je vlastně jako podobné. Takže tady je nějaká jako další klientelistická vazba, kterou my v těch našich analýzách vidíme. Co třetí vlastně aspekt, kterému bych se chtěl dneska věnovat, tak jsou ty média. My často vnímáme vlastně to vlastnictví médií skrze to, jestli ten vlastník promlouvá do toho obsahu nebo jestli ho ovlivňuje, ale co je často málo kdy vnímáno, takže ty média samotné jsou jako nějaký jako nástroj vlastně, řekněme, toho klientelismu, protože když jste vlastník médií, tak vám to dává nějaký jakoby přístup, lepší přístup k těm politikům. Když a nejen jakoby v České republice ten Křetínský nějak známý, ale třeba ve Francii, kde vlastní média, tak to, že vlastnil do nedávna ještě Le Monde, teďka už ne, ale koupil jiné vydavatelství Editis, tak mu to umožňuje nějaký přístup k tamnějším politikům. Takže vlastně tenhle aspekt jakoby vlastnictví médií je často podceňován. Nicméně je tam i ten aspekt jakoby otázky nad tím obsahem. My jsme zvyklí z těch médií Daniela Křetínského, jak se považuji za člověka z klimatického hnutí, a časté vlastně jako útoky přicházejí jakoby přesně z tady toho prostředí. Často nás nazývají jménem jako zelený Taliban, jako terorista a tak dále, a vlastně ty jako útoky od těch médií jsou s tím dál častější. Zároveň kauza, která se pojila s tím médií, byla nedávno dána, tak bylo, když byla taková ta kauza IKEM, já nechci jako zabíhat tady do detailů, tak ale jeden vlastně Seznam Zprávy zjistili, že ten ředitel Stiborek a jeho náměstek Malý si domlouvali přes Daniela Častvaje, což je tiskový mluvčí EPH, tak si domlouvali vlastně rozhovory v těch médiích Daniela Křetínského, takže vlastně tady ten vliv, jako skrze to je, a to využívání médií, my tam vidíme to. Nicméně ten nejlepší nebo nejviditelnější příklad, já to zapomínám přepínat, že? Pardon, tak to je ten slide, o kterém jsem mluvil před chvílí, tak si ho krátce prohlédněte. A
Ale teď tady ta kauza, která vlastně probleskla českýma médiama nejvíc a která podle mě nejvíc jakoby ilustrovala způsob, jakým Daniel Křetínský využíval své média v rámci toho klientelismu. Byla tady situace, stát, respektive ministerstvo průmyslu a obchodu, chtělo získat pod kontrolu klíčovou infrastrukturu, to znamená, chtěli koupit plynové zásobníky a firmu Net for Gas, což je firma, která taky spravuje trubky jsou prostě trubky plynovody, které ale vedou přes Německo, to znamená tou druhou trasou. A o tu stejnou firmu usiloval i Daniel Křetínský. Co se v tu dobu nestalo? Tohle jsou, tam vidíte, jak vypadaly titulky Blesku vlastně v době, kdy se rozhodovalo o tom, jestli ten stát to koupí nebo ne. A vlastně ten, jako málo kdy se stává, že minister průmyslu a obchodu se stane hvězdou bulváru. Tam oni pak si z toho dělali v tom podcastu v Levodile trošku srandu, že minister říká bulváru častěji než Agáta Hanichová, ale vlastně jako je to taková jako zvláštní, že zrovna v době, kdy se rozhoduje o tom, tak dostává hrozný, jako hrozně je propíraný bulvárem jako minister průmyslu a obchodu. Kvůli tomu, že chce vlastně jako koupit ten Net for Gas, když zároveň o tu firmu má zájem Daniel Křetínský. My jsme k tomu dělali takovou analýzu, která se jmenuje Bleskový útok, dá se najít na našem webu. Tohle je jeden z grafů, který tam je, a to je jakoby množství článků, které za ten jeden měsíc vlastně vyšlo k tématu Net for Gas v různých vydavatelstvích. Tady jde vidět, že to CNC jako výrazně vede. My jsme tam pak řešili nějaké jako rámování těch článků a tak dále. Do toho už se nechci jakoby do toho, ale už jenom tady na tom jako množství článků, které vyšly k tomu tématu, tak je vidět, že to bylo jako poměrně podchycené vlastně z té strany. Poslední vlastně kauza, které bych se chtěl nějak jako věnovat, kdy ten klientelismus je vidět, tak je kauza vlastně firmy AVCZ, která patří, kde největším akcionářem je Daniel Křetínský, podle některých analýz je i většinovým, ale to jak nechci zabrušovat. Já znamená, že tady je bývalý starosta Čáslavy, pan Málek, který tu kauzu vlastně odhalil, tak kdybyste o tom chtěli vědět víc, tak vás tady odkážu na pana Málka, který vám o tom určitě řekne víc, ale já doufám, že neřeknu nic špatně. Každopádně ta kauza se týkala neplacení poplatku za skládkování, kdy postupně vyšlo najevo i díky právě práci tady bývalého pana starosty Čáslavy Málka, že ta firma AVCZ jakoby systémově neplatila poplatky za skládkování, díky tomu se dostávala k nějakým jako k větším zakázkám a díky tomu se jim jako dařilo budovat tu firmu tak, aby byla jako jedna z největších odpadových firm v Česku. A vlastně díky té práci to v současnosti vyšetřuje Národní centrála pro organizovaný zločin a ta škoda vyčíslená vlastně vůči státu a čtyřem obcím, mezi nimi i té Čáslavy, tak je nějakých 3,8 miliard korun, které by vlastně bez toho, aniž by bez té jako práce, která zatím odhalením, tak by vlastně jakoby se na to nepřišlo, nebýt jako tady to. Zároveň tam byl i ten jako aspekt toho klientelismu v tom, že v roce 2020 byla jako velká snaha prolobovat změny v odpadovém zákoně tak, aby se tohle počínání legalizovalo nějakým způsobem. Ono to tehdy prošlo, nakonec to skončilo ústavního soudu a ten odpadový zákon dneska vypadá jinak. Tehdy to analyzovala Transparency International poměrně dobře, tady ty jako lobbystické kliky kolem toho, ale byly tam to vás odkážu na nějaké analýzy Transparency International, ale byla tam vlastně jako velká snaha, když ta kauza jako propukávala, tak těch odpadových firm vlastně jakoby celé tady to počínání toho jako neplacení těch poplatků tak jakoby nějakým způsobem legalizovat. Už se blížím k závěru. Jak jsem říkal, my se věnujeme dlouhodobě tomu tématu, vydali jsme na to téma tři, tomu tématu biznesu Daniela Křetínského, vydali jsme tři studie, které se tomu věnují. Já mám tady nějaké brožury s sebou, tak kdybyste chtěli, tak vám můžu dát. Poslední vlastně věc, kterou já jsem si uvědomil těsně předtím, než jsem začal mluvit, kterou jsem jako nedal do té prezentace, ale chci ještě krátce zmínit, tak je, kde se jako ten klientelismus byl úplně jasně viditelný, tak to bylo v debatě o windfall tax, neboli dani z nadměrných příjmů, nebo těch, přesně, jak se to překládá,
ale vlastně tehdy se řešilo, jestli se ta daň zavede, jestli se zavede i s tím rokem 2022. A vlastně tehdy i do toho velkým způsobem promluvilo to EPH, protože Daniel Křetínský řekl do médií, že pokud se to zavede, tak jeho firma EP Commodities odejde z České republiky. Vlastně. Takže tady jako fungují i tyhle typy hrozeb na jakoby ovlivňování toho legislativního procesu. Ono potom ta Windfall Tax se zavedla, ale až od roku 2023. A podle těch výpočtů, co dělal třeba právě ten investigativní tým Deníku Referendum, díky tomu zůstal, nezaplatil EPH nějakých 44 miliard, který by zaplatili, kdyby už se to jakoby ta Windfall Tax aplikovala v tom roce 2022. To je vlastně jako můj poslední to, já vám moc děkuju za pozornost a snad to sloužilo nějakému dokreslení tomu, jak to může vypadat v reálu.